Dnes naposled by měla řidičům jedoucím směrem na Vrané nad Vltavou zkomplikovat cestu uzavírka mezi Zbraslaví a Měchenicemi. Úsek je zavřený od minulého týdne, kdy se na silnici sesunuly asi 4 tuny kamene. Na místě je teď naše kolegyně Barbora Peterová. Dobré ráno, Báro. Podařilo se skálu za ten týden zajistit tak, že silnice bude opět bez problémů a hlavně bez nebezpečí pro řidiče průjezdná? Dobré ráno, tak opravdu tento úsek, který je mezi Zbraslaví a Měchenicemi, by možná už dnes odpoledne, tady podle zatím neoficiálních informací, podle toho, jak se tady podaří tady ten úsek zprůjezdnit, mohl být tady už průjezdný, tady bez objížďky. Podobného něco se stalo ještě v minulých dnech také mezi Štěchovicemi a Davlí, tento úsek už je ale průjezdný a pokud se tady podaří i zprůjezdnit i tento úsek, řidiči opět budou moci cestovat bez komplikací. Jestli ale ty komplikace nebudou hrozit i nadále, co všechno může s tímto masivem udělat zimní a pak třeba následně jarní počasí, o tom už s mými hosty. Dušanem Duvkou, ředitelem horolezecké společnosti, která se o skály starala v minulých dnech. Dobré ráno. A také geologem Pavlem Tichým. Dobré ráno i vám. Nejdřív otázka na vás, pane Duvko. Co jste v minulých dnech tedy řešili tady na té skále? Je zajištěno opravdu tak, že se nemůžou teďka v následujících dnech vyskytnout nějaké problémy? V odpoledních hodinách ve čtvrtek 13. ledna nás pozvala krajská správa údržba silnic, využila služeb naší havarijní skupiny a zasahovali jsme v nedaleké Davli při řícení skalní věže. Během provádění těchto prací došlo k dalšímu samovolnému řícení v oblasti, kde právě se nacházíme. Ve spolupráci se znalci byly vytipovány postupy, které by měly minimalizovat rizika v obou dvou oblastech. V oblasti Davle jsou prováděna aktivní opatření, to znamená, bude se tam budovat dynamická bariéra, vrcholové partie budou zesíťovány. V této lokalitě byly provedeny pouze pasivní opatření, to znamená, byly odstraněny bezprostředně nestabilní bloky, které hrozily zřícením. Když se podíváme, pane Tichý, na ten masiv jako celek, v jakém je stavu vůbec? No, krátce řečeno, v dost hrozném stavu. Tady vlastně je velmi nepříznivá geologická situace, kdy po podložních sedimentárních horninách, které vytvářejí kluzné plochy, tak padají nebo sesouvají se nadložní horniny vulkanického typu. Ty horniny v podstatě postupují směrem nahoru a vytvářejí skalnaté sruby, které jsou vidět už ze zdola zcela evidentně a odtamtud vlastně ty horniny se sesouvají, vypadávají. Vzhledem k tomu, že ta hornina tady je poměrně hodně porušená tektonicky, tak v podstatě zřícení, tady k skalnímu zřícení tady může dojít kdekoliv v této velké rozsáhlé oblasti. Už jsem naznačila, že možný vliv na to může mít i počasí. Je to tak? Opravdu třeba zima pak následného oteplení má právě na ten pohyb toho masivu vliv? Určitě. Těch vlivů se tady vlastně kombinuje vícero. Jednak je to samozřejmě teda to počasí, pak ale i velmi velký vliv mají kořeny rostlin, především stromů a náletové vegetace, která vlastně svými kořeny rozšiřuje ty pukliny a spáry, které jsou v hornině. Následně tam zatéká voda a potom spolupůsobení mrazu a následného rozmrzání, tak dochází k rozvolňování horniny a pak vlastně k následnému pádu směrem do údolí a na silnici. Řešením podle Středočeského kraje je rozsáhlá sanace, která by podle kraje tady stála až 1 miliardu korun. Co ta sanace ve skutečnosti znamená, co všechno je tady nutné tady na tom masivu udělat tak, aby byl zajištěn na nějakou delší dobu? Dneska na kraji zasedá taková konciliární skupina nezávislých odborníků, která by měla právě stanovit tyto postupy. Sanace jako taková je prostě soubor jednotlivých opatření, které by měly ty rizika dát na únosnou mez. 100% zabezpečení se zejména z ekonomických důvodů nedá dosáhnout. Vezmeme si i takové Švýcarsko, které zřejmě mnohem bohatší, nemá všechny skály zabezpečeny 100%. Musíme pracovat tedy s nějakou mírou možného rizika. Prvním postupem by mělo být sjednotit širokou řadu různých posudků a zpráv, které tady na toto údolí existují už snad od 30. let.
minule to spíš pak asi kolega tady doplnil. A všechny tyto zprávy by měly být sjednoceny. Jednotlivá rizika, která v nich jsou vytipovány, by měly být znova zhodnoceny, aby existovala nějaká koncepce, jak s údolím pokračovat. Hovořilo jste, nebo na kraji se hovořilo o plánované, nebo o možné miliardě nákladů. Je to částka zřejmě reálná, ale v současné době není ještě přesně známý jako rozsah rizik a rozsah nezbytných opatření, takže zatím je to spíše takový jakoby odhad. Já vám oběma děkuji za rozhovor a od nás tady pro tuto chvíli vše, vracím slovo zpátky do studia.